Když začnete sdílet vše, co víte o systému s někým, kdo si ještě neprobral z pomyslného spánku, můžete se setkat s různými nepříjemnými reakcemi. Lepší je uchýlit se k mírnému naznačování, než abyste otevřeně křičeli na všechny strany vše, co jste už zjistili. Každá situace je však jiná. Vyplatí se vědět, co před vámi zažili jiní, abyste kvůli tomu, co jste otevřeně sdělili, nestratili přátelé, rodinu a blízké. Každý je na své vlastní cestě k probuzení a uslyší volání své duše v jiný čas. Existují lidé, kteří jsou již probuzení a ti se shlukují do skupinek. Když začnete nalézat lidi, kteří jsou vaše krevní skupina, toužíte mluvit o svých zkušenostech. Je dobré si tento druh rozhovoru vyhradit skutečně jen pro ty, kteří se do něj opravdu chtějí zapojit. Jinak můžete litovat toho, že jste vůbec něco řekli. Sdílení radioaktivních vědomostí s těmi, kteří nic nevědí, je chyba, kterou mnoho lidí dělá a přitom je možné se tomu vyhnout. Typické reakce při snaze sdílet vědomosti s lidmi, kteří ještě nejsou probuzení, jsou silně věřící, extrémně konzervativní nebo jednoduše mentálně uzavření, jsou tyto. Tupý výraz, světla svítí, ale nikdo není doma. Usínali, když jste na ně mluvili. Hněv nebo obrana ve formě strachu. Výsměch, typická egoická sebeobrana. Existuje několik důvodů pro tyto reakce. Většinu času má člověk, který věří systému, pocit, že má pod kontrolou svůj život a cítí určitý druh svobody. Pokud byste chtěli ohrožovat tento jeho pocit bezpečí, jeho ego nastoupí a okamžitě vás zastaví v rozbíjení jeho křehkých, mentálních nebo emocionálních vzdušných zámků. Jak možná víte, jedním z prvních kroků duchovního probuzení je odsunutí svého ega stranou, aby bylo možné přijímat informace, které mohou skutečně úplně obrátit vaše vnímání reality. To vše je součástí změny a posunu vpřed, avšak ne každý je na to připraven současně, včetně ega nebo menšího já. Dalším důvodem, proč se může objevit reakce tupého pohledu a usínání, je spoušť v jejich hlavách. Kdykoliv může pravda ovlivnit programování mysli, spustí se obranná pojistka a člověk může být zmatený, ospalý, nebo prostě nemusí opravdu slyšet, co říkáte. Dokonce i průvodci, strážní andělé, dané osoby mohou spustit tuto pojistku, aby ji ochránili, protože z nějakého důvodu nemusí být vhodné nebo bezpečné slyšet to, co jim říkáte v dané fázi jejich života. Programování mentálního matrixu běží velmi hluboko v myslích některých lidí a vy musíte vědět, kdy přestat s osvětou, abyste od sebe všechny lidi neodehnali. Je to respektování životní cesty někoho jiného, ale také vám to brání být plně na své vlastní cestě. Nejlepší je opustit občas malé semínko pravdy. Například při sledování chemtrails byste mohli zpochybnit to, co vychází z letadla, aniž byste na otázku sami hned odpověděli. Někdy také musíte dodržovat pravidlo,
že o něčem nebudete mluvit, pokud nebudete přímo dotázáni. Odvrácená strana této techniky však je, že pokud v sobě dlouhé roky držíte nevyřčenou pravdu, může se ve vás začít hromadit jako zaseknutá energie. Nejlepší je proto najít si někoho, s kým byste si mohli otevřeně promluvit, ale musí to být někdo, kdo už je na cestě k probuzení. Nakonec je každá situace jiná a při rozhodování o tom, kolik toho prozradit v dané situaci, musíte použít směs intuice, zdravého rozumu, soucitu a bezpodmínečné lásky. Musíte si také uvědomit, že ve vaší realitě někdy budete muset být hercem. Například pokud pracujete v přízemní práci, kde se zdá, že nikdo není vzhůru a konverzační témata zahrnují politiku, sport a prachy, můžete se cítit jako vyděděnec, pokud se pokusíte zapojit do debaty s nějakým metafyzickým příspěvkem. Pouštět náznaky a zasadit semínko pravdy může být způsob, jak na to jít, pokud je váš šéf dostatečně otevřený, protože vaše slova nakonec stejně obejdou kolektiv všuškandou. Pokud jste v důležité pozici a potřebujete svou práci, je pravděpodobně nejlepší, když o určitých tématech nebudete mluvit vůbec. Je mnohem lepší upustit jenom pár drobků s náznaky a nestratit důvěru lidí ve vašem okolí. Díky tomu jim naopak můžete být k dispozici ve chvíli, až začnou zpochybňovat vše kolem sebe. Po spuštění procesu probuzení se většina lidí i tak učí sama prostřednictvím knih a internetu, takže nemějte pocit, že je vaší odpovědností probudit je návalem informací. I když přijde den, kdy bude vše známo a viděno, bylo by pro vás emocionálně nejlepší, kdybyste se jich nemuseli stranit. Tak a to je vše k tomuto videu. Já vám děkuji za pozornost, komu se video líbilo, tak díky za like a u dalších videí naslyšenou.